Doma jsem se vrátil ve 4 ráno, takže to jsem hned šel spát, ale ráno si myslím, že mě přivítali s radostí, že už mě dlouho neviděli a byli rádi, že jsem doma a ve škole. Učitelé ani nějak extra moc ne, ale spolužáci ti se vyptávali. Z těch největších zážitků bylo to vidět všechny ty auta pohromadě a potom ta první rampa, vlastně, kdy jsme s Albertem a s Vajdotasem jako tým nastoupili před ty kamery, co se vysílalo do celého světa. Ta úvodní rampa ta byla nejlepší asi. Bylo málo spánku, servis jsme dodělávali pozdě z rána a chodívali jsme do sprchy a potom si lehnout třeba na 2 a 2,5 hodiny. Atmosféra byla skvělá, si myslím. Byl jsem rád, že Češi ovládli 2 první příčky. Popravdě osobně jsem to více přál panu Loprajzovi, Aleši, protože tomu fandím už od malička, ale je to super, že Dakar vyhrál Čech po x letech. Jestli bude Feš chtít, nebo vedení, tak já bych určitě rád se spolupracoval dál a měl takovéhle možnosti i nadále a určitě to, že jsem byl na Dakaru v mém CVčku, tam bude vyjímat krásně. Určitě bych jim to doporučil, je to velká možnost. Je to nabídka brigád a praxí. Já jsem se díky tomu dostal na Dakar, takže určitě doporučuji. Chceš jet také na Dakar? Tak sleduj kariéru na ostragroup.cz.